Ahoj, opět se hlásí doktor Z s novou sérií ze hry Stellaris. Ano, rozhodl jsem se, že uděláme další sérii Stellaris a to rozhodnutí nepřišlo jen tak, to rozhodnutí přišlo s tím, že vychází nové DLC, to jednak, a jednak vychází také patch 2.0, který totálně, ale absolutně překopává celou hru. Ne nějak jako zase zásadně, ale jako docela jo, docela je to zásadní, si myslím. A já jsem k tomu dostal trošku takový předběžnější přístup, takže jsem si chvilku jsem si v tom hrál a musím teda říct, že jsem z toho jelen, že spousta věcí je jinak, jako fakt jinak. A bude teda zajímavý sledovat, jak se s tím popereme. Přidali, spoustu věcí změnili, spoustu věcí přidali, hlavně teda DLCčko přidává spoustu věcí, DLCčko se jmenuje Apocalypse. Teď si budu cucat z prstu, kolik stojí, mám takový pocit nějakých 15, 17 euro, já nevím, jak to tak většinou stojí asi. Samozřejmě je to takový trošku v vozovkách nešvar paradoxu vydávat tyhle ty milion DLCček možných, už Stellaris jich má taky hafo, že jo? Ale na rozdíl od třeba jiných studií ty DLC od paradoxu aspoň mají opravdu nějaký obsah, který, řekněme, není úplně tak špatný a není tak úplně blbej. Takže to je už hlavně na vás, na každém, jestli za to jste ochotni dávat ty peníze. Ale faktem zůstává to, že s DLC Apocalypse nepřichází jenom placený obsah, ale také obsah zdarma, to v podobě právě toho patche 2.0, který mění spoustu věcí. Takže i když si nic nekoupíte, díky tomu, že se vám hra aktualizuje na 2.0, tak bude spoustu změn. Tady to máme dole, je to napsáno 2.0 Cherry se to jmenuje. Je to teda beta verze, já jenom doufám, pro boha, tohle je furt beta verze, jo? Já to teďka natáčím nějakýho, nevím, já teda upřímně nevím, co můžu všechno říct a nemůžu říct, jo? Jediný vím, že tohle video může vyjít až po 3. hodině v pondělí. Takže natáčím to teďka v neděli kolem 5. a vyjde to až teda v pondělí nějak na večer asi. A doufejme. Takže já jenom doufám jednu věc, že oni ještě nevydají nějaký absolutně zásadní patch při vydání, který mi rozhodí save, to by bylo nemilé, jo? Že by to pak nešlo nahrát. No, pojďme se podívat na New Game. My si nebudeme jako úplně zakládat nějakou novou frakci. Já tady mám jednu takovou frakci založenou, tak si ji použijeme. Máme tady Synthoid Hive, který jsme hráli teďka. Takže tohle hrát určitě nebudeme. Já si myslím, že si zahrajeme Human Stellar Republic. To jsem si tady kdysi tak nějak vytvořil. Přemýšlel jsem, jestli bychom se, pardon, nevrátili ke kirillianskému domíniu z našeho prvního let's play. Že bychom si za ně zase zahráli, ale ještě bych to musel nějak upravit a měl jsem chuť jako mít nějakou obrovskou jakoby lidskou, nějaký lidský impérium, nějakou lidskou republiku po celé galaxii roznesenou. To by bylo super. A já se teda, my se teďka pojďme podívat na to, dáme si edit. Jak to vypadá? Protože zásadní věci se změnily a těmi zásadními věcmi je, ono už to tady totiž není hlavně, jo? Tady třeba, to bude asi takový jakoby podobný k tomu. Ship appearance, jo? Tady si vyberete vzhled lodi. Ale jestli si pamatujete dobře, vy jste si vybírali, kromě vzhledu lodí, tak jste si vybírali také typ pohonů a typ zbraní, který budete využívat. To už tady není. To už tady nenajdete. Už si vyberete jenom typ lodi, vzhledovej, a FTL, typ pohonu nadsvětelnýho, je pouze jeden. My si ukážeme, jaký to je. A teď já úplně přesně, protože já jsem většinou hrál jenom za jeden a teď nevím, nejsem si jistý, jestli to náhodou není kombinace dvou. To mi když tak řeknete v komentech, ale každopádně už je tam pouze jeden pohon FTL, takže si nemůžete vybrat, což je na jednu stranu škoda, na druhou stranu je to super, že to je takový jako unifikovaný, že tam nejsou žádný výrazný rozdíly v tom. A
taky zbraně. Zbraně můžete teďka tak nějak jako používat úplně cokoliv, co chcete na ty lodě, takže je tam větší taková nějaká rozmanitost, variabilita těch lodí, že vy jste si tady na začátku, když jste začínali, vybrali, že chcete teda dělat rakety, no a najednou jste zjistili, že teda třeba, já nevím, plácnu, líbí se vám víc lasery, nebo najednou máte štěstí víc na technologie těch projektilových zbraní, no tak máte smůlu, že jo. Takže to jsou taky zásadní změny, které se tady udály. Určitě se událo i něco tady v rámci Government and Ethics. Máme Advisor Voice, což je ten týpek, co nám hlásí ty hlášky, jakože že nám došel že nám došly minerály, nebo že na nás někdo útočí, tak teď si může vybírat z různých hlasů. Naše vláda je materialistická a je militaristická. Jo? My jsme taky trošku agresivní lidičky, což lidičkové bývají. A my máme militarist, což je plus 10% army damage a plus 10% fire rate, takže jakoby rychlost palby a poškození armádou. A máme zde jsme fanatiční materialisti, což znamená, že minus 20% robot upkeep, jakoby náklady na údržbu robotů, a plus 10% research speed. Já bych si chtěl zaměřit na výzkum, abychom měli docela rychlej výzkum. Proto jsem si vzal i technokracii, která nám přidává jednu alternativu, a pak máme teda production minerálů 10%. A myslím, že jo, vládu máme oligarchii, která nám umožňuje mít volby každých 20 let. Naším vůdcem je George Miller, tady ten fousáč. A jsme Human Stellar Republic Treaty. Máme inteligentní, takže zase k výzkumu plus 10% ke všem třem těm hlavním výzkumným odvětvím. Migrace nám nedělá moc dobře, neradi migrujeme, máme minus 50% rychlost migrace a plus 25% cena přesídlení a máme plus 5% happiness. Takže já jsem to tak nějak jako udělal, že bychom si mohli, jako že tam, kde se usídlíme, tak tam chceme zůstat a budeme tam šťastní nebo šťastnější, že když už se někde usídlíme, tak tam chce, abychom byli šťastnější. A že nebudeme zase jako se rozlejzat úplně po všech planetách, které nalezneme, ale obsadíme těch pár fakt dobrých planet a zbytek tak nějak, jakože aby se neřeklo spíš. Ano, my můžeme vybrat ještě dva, ale na to už nemáme bodíky, takže tady to je taky složitý tohle vybírání. A naštěstí jako úplně tak nějak ve všem tady není jako dobře nebo správně, jo, tohle to vybrání. Prostě vyberete a je to. Někdo chce tohle, někdo chce tamto. Tady už nic měnit nebudeme, já to teda uložím. Jasně, myslím, že jsem ani ale nic neměnil, takže není potřeba. Tak, vybereme novou hru, dáme si Medium Galaxy. Já jenom doufám teda, že zase to neskončí po 12 dílech. No teda, na jednu stranu by to bylo rychlý aspoň, ale chtěl bych si aspoň dostat zase nějak do pokročilejší fáze té hry, protože ty začátky tak nějak už známe. Já je znám taky, protože většinou, když si rozehraju vlastní let's play, tak skončím někde v prvních 50 letech té říše a pak už mi to přestává bavit, jak to hraju sám. Já úplně nevím, co bych tady měl změnit. Jo, jestli bych tady měl, je tady jakože, jo, normál je jako nejjednodušší, OK, tak jo, tak to si necháme, já myslím, že jestli ještě nejde náhodou lehčí, tak ne, tak nic. Eliptická, tohle je škoda, že tady nepřidali něco, tady já nevím, jestli teda je možný tam ještě něco přidat, ale chybí mi tady víc nějakých možností, protože to tady už je od začátku snad. Eliptická, spirálová, dvě ramena, čtyři, prsten a to všechno. Máme eliptickou normálně. Máme 8 impérií umělé inteligence, dvě mají pokročilý začátek.
Dvě jsou Padlá impéria a dvě jsou Marauder impéria. To jsou, to je novinka, myslím, že jo, to je novinka. To jsou takový Mongolové v podstatě. Takový kmeny váleční, vesmírný, který putujou a můžou zakládat i ty, taký prostě horda. Jak v Total War nějaká horda. Tohle tady necháme na modifikátorech 1, asi nemá cenu měnit nějak. Empire Placement v Clusters. Přemýšlel jsem, jestli Clusters, což jsou jakoby takový zhluky, že jo, že vždycky třeba hodí 4 dohromady a takhle, nebo 3 dohromady, nebo tohle. A nebo jestli random to dát úplně. Clusters zajistí jakousi jako něco, co můžeme dělat ze začátku, že tam máme hnedka nějakého jakože spojence, protivníka nebo něco. Random se obávám, aby jsme se neobjevili a 2 skoky vedle nebyla říče nějaká, třeba pokročila, jo? To se taky může stát. Necháme to takhle, Clusters. Pokročilí sousedé. Tohle je zajímavý. Máme to vypnutý, takže pokročilí sousedé se nebudou spawnovat vedle nás, to znamená, jako ta říše pokročila se neobjeví vedle nás, ale přitom já jsem teďka hrál pár hodin a vedle mě byla říše, která měla prostě během chvilky najednou asi 6 planet. Já jsem teprve se rozhlížel, já tam neměl nic, jo, já tam měl 2 planety, které byly nějak jako kolonizovatelné, jakž takž. Happiness 55 a Happiness 60. Takže jako nic moc. A nebo Habitability, ale Habitability dělá Happiness. A odjel 6 planet. Tak jsem si říkal, to je ten jako ta advanced, jo? To je ta pokročilá. No a tady asi ale píše, že nemůžu startovat vedle mě. Tak já nevím. Ale necháme to takhle. Dáme hrát a pustíme se do toho. Já přemýšlel, jak to udělat zase, protože ty ono je to takový jako zdlouhavý všechno, trvá to, já nevím, jak vás moc to baví, nebaví, nebo jestli má cenu nějakým způsobem, třeba jestli budeme přeskakovat třeba, jo, ty díly nějak, že bych to hrál třeba sám dopředu, abychom se nikam dostali taky, ale to uvidíme asi. Většinou jste hlasovali pro takový to, jako, nebo hlasovali, no většinou jste se zmiňovali v komentářích, že nechcete přeskakovat, že chcete, abych prostě hrál normálně, souvisle. A nepřeskakoval, takže budiš. Jsou tady i nový budovy, myslím, že tohle Heritage Site, možná je to tím, že já jsem nehrál Utopiu a ještě co jsme nehráli. Tam si, že Utopia, nevím, něco jsme nehráli, víc těch DLCček jsme nehráli, takže úplně mám v tom guláš, co je úplně nový a co je nový jakože pro mě i v rámci těch předchozích DLCček. Nekoukal jsem se ani na patch notes, protože už tady jsem viděl toho, že to je takový kvantum, že by mě to nebavilo číst. Takže tohle je budova, která produkuje 4 Unity, to úplně teď jako asi nepotřebujeme. Mně se líbí Biolab, abychom si vylepšili na ten náš výzkum. Jako na to, že já jedu výzkum hodně, tak je ta říše naše založená těžce militaristicky. Tak jsem si říkal, jestli to není špatně, jestli jsem náhodou neměl zvolit nějakou jako míru milovnější říši. Ale pojedeme na výzkum a pojedeme na armádu zřejmě, si myslím, bychom mohli jet. Na menší počty, možná kvalitnějších lodí třeba. Já uvidíme, zkusím, já vždycky mám plány ze začátku a ono to stejně nějak dopadne úplně jinak, ale dáme Biolab a tady bychom si dali ty bláho, hnedka ze začátku dát vylepšený deflektory, jo. Dáme Physics Lab. Vědu, podpoříme vědu. Tak, jak jste si všimli, tak systém, a teď zase nevím, jestli to je od toho DLC nebo už předchozího, systém tenhle náš máme prozkoumaný, takže tady už vidíme, co kde je, to je super. A máme tady našeho vědce, Leif Erikson,
takže ho pošleme sem. Tak, to je naše galaxie. Mimochodem, jak jste si všimli, tak tohle je ten pohon FTL. To byl, jaký to byl pohon? Tam byl, já se teda pamatuju, že jeden byl pro začátečníky, druhý po, a další byli pro pokročilé. Já hrál vždycky za ty začátečníky, což právě tohle nebyl ten. To byl ten, ten pro začátečníky byl výhodný v tom, že jsme, že já mohl třeba skočit odsaď sem, nebo odsud sem, nebo sem, jo, prostě kamkoliv, na jakýkoliv, do jakýkoliv soustavy v dosahu, ale muselo, jako muselo to být v dosahu, že jo. Nemohl jsem, tady, tady to byl ten druhý pohon, který byl omezený v rámci toho, že to byly jako dálnice, jo, že prostě můžu, když jsi sem, tak nemůžu přímo, ale musím boom, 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 což bylo teda jako trošku na prd, což se mi tenhle systém moc nelíbil. Ale výhoda jeho byla, že jakoby ty lodě skákaly trošku rychlejc. A teď úplně přesně fakt nevím, budu asi zase kecat. Ale u toho prvního pohonu, se kterým jsem mohl skákat, kam jsem chtěl, ta loď musela vždycky dojet takhle na okraj, boom, a odsaď skočit. A pak si skočila kam chtěla. U tohohle myslím, že předtím to fungovalo, takže skákala rovnou z místa. Ne? Já myslím, že jo. A pak skákala boom, boom, boom. Ale teďka je to udělaný tak, každopádně, že musí dojet na okraj a od něho skočí a takhle. Takže asi je to kombinovaný pohon, nevím úplně přesně. Každopádně mám také pocit, že někde psali, že ho zvolili tenhle typ pohonu kvůli tomu, že spousta věcí by jakoby úplně nebyla ideálních, protože změnili válku a ty nebo válčení, takže se rozhodli to takhle udělat. Spoustě lidí to asi nebude úplně vyhovovat. Ale to už je asi tak nějak jako jejich problém, no. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Naše planeta. Mimochodem, tohle stálo vždycky energii? Já myslím, že jo, asi, asi jo. Co určitě ale nestálo energii, je tohle. Vědci, nebo jakýkoliv vůdci. To stálo influence, jo. To stálo influence, teď to stojí energii. 200 energii. Takže my si teďka můžeme zajít na druhýho, nechat zajít na druhýho vědce v té vědecké lodi chuť, protože si bude, protože to je pěkně drahý teďka. Takže tak, takže to bychom měli. Já myslím, že máme tak nějak všechno. Populace se nám rodí kde? Teďka ještě nikde, začne se nám rodit někde. Dobře, to je fajn, tady máme laborku. Jo, ta loď jde na okraj. Boom. A taky super další novinka, a nevím, nebo nevím, jestli novinka zase pro tohle DLC nebo to. Začínáte už s nějakýma stanicema. Tady máme Research Station. Tady máme Mining Station. A tady máme Mining Station. Takže začínáme už s nějakýma stanicema. Tady máme naše korvety. Parádní to lodičky. A novinkou, další novinkou je tohlensto. Tahlensta stanice. Tahle lodinice. Sun Station. Evidentně jsou to stanice, které stavíte v sluneční soustavě kolem té hvězdy, tady konkrétně u slunce. A vy si můžete jim přidávat ty moduly. My můžete přidávat jednak moduly, jednak budovy. To, co vlastně jsme měli v shipyardu, už jsem dělal populace, jídlo nepotřebujeme, jídlo máme, pojď sem chlapče. To, co se dělalo ve spaceportu tady, jo, to bylo, kde to bylo, tady, tady, tady někde to bylo, tak to se teďka dělá tady v budově, která není u té planety, ale u hvězdy. Což teda jsem zvědavý, jak to bude v rámci válčení, protože ten, ta lodinice byla takovým přirozeným obraným systémem té planety. Bylo super. Ale teďka to tak není. Asi jestli třeba musí zničit prvé tohle a pak ještě tu planetu, nevím. Každopádně my můžeme
postavit Shipyard, Anchorage a Trading Hub. Shipyard. Shipyard capacity increase plus 1. To je tohle, že jo? Starbase capacity. Mimochodem, my můžeme mít jenom 3 přímo kontrolované systémy. What the fuck? Trošku to popoženeme. Jenom 3 kontrolované systémy, tak to je zajímavý. A tohle to jsou Starbases, což je tohle Star... Ono se to totiž jmenuje různě Starport, pak když to upgradeneme, tak se budeme jmenovat Starhold a ještě předtím se to jmenuje taky jinak nějak. Při tohle jsou už jakoby upgradenutá verze. Jasně. Tady jsme si postavili na Society Research. My si prdneme... Sem. Tak. Tady máme planetu, hele, mes Tundra, no tak to nemůžeme kolonizovat, ale bohužel. To je milé. Jo, tady změnili taky v tomhle tom seznamu. Máte tyhle ty značky. Bude to i na planetě, bude to i u lodí a tak dále. Když je třeba možnost upgradeovat, tak tam bude šipečka a tady mi to říká, že můžu použít moduly nějaký. Tady z těch modulů teďka Anchorage je Naval Capacity plus 4, tohle, Shipyard Capacity Increase plus 1. Je to teda tohle, nebo není to? To je Starbase, Shipyard je něco jiného. Shipyard may build one ship at a time and in parallel with other shipyards. Takže já můžu stavět 2 věci najednou, pokud to chápu dobře. A pak máme Trading Hub, což nám dělá 4 energy kredity v podstatě. To je taková šikovná záležitost. Kdy se nám odemknou další? This module is going to upgrading Starbase. OK, takže můžeme upgradeovat dál a dál a dál a dál. Starhold technology, ještě na to potřebujeme technologii. A jasně, to jsme postavili, to jsme vyzkoumali, dobře, no to se pak podíváme. Tak, jo, zřejmě nejsme ve vesmíru sami, hele my se. Zřejmě nejsme ve vesmíru sami. To je ale překvapení. Tak, my teďka prozkoumáme asi systémy kolem sebe. Nejbližší, tady jsou 4 energie a 5 minerály. Dost nám tady pánové z Paradoxu rozšířili ty různé entity krystalický a takový ty neutrální jako nepřátelé v uvozovkách, který se různě náhodně vyskytují v systému, takže jak jsem hrál tu svoji hru, tak jsem různě prozkoumával kolem sebe, my jsme docela v rohu, to je docela fajn. A najednou jsem zjišťoval, jakože třeba plácnu tady, tady a tady, nebo třeba tady, takových těch jako zásadních systémech, tady, tady a tady a tady jsou ty entity, jo, víc jak 500 až 1000 firepower military. Pak byli třeba tady, tady. A byl jsem obklíčený, takže jakože ta hra vás nutí vybudovat si flotilu, probít se a pokračovat dál. No a pak samozřejmě třeba v takovéhle vzdálenosti jsem našel další Imperium, který už mělo 6 planet. V roce 2015, 20, něco takového. Rozhodně to nebylo víc jak... Vím, že jsem se koukal chvíli na jaký je rok, to bylo 12. Hele, další planeta. Continental, to můžeme... Oh, super, máme štěstí, máme štěstí. Jo, budeme zkoumat dál ty... jo, to jsou ty Habitable Worlds, jasně, to jsou... zase podobně, jak jsme měli ty alien destičky, takhle různě posetý, tak to bude i ono. A nebo ne vlastně, aby to bylo, jo, že můžeme, že survnejme tuhle tu planetu, kterou můžeme osídlit, jasně, dobře. Tady je neosídlitelná, to má 15% dokonce jenom. Co tam je ještě, tam je něco, jasně, tam ještě minus 5% z asteroid impacts. To je zrovna pěkná planeta, ale... Energy, ty kráso. Oh, to by bylo, oh, to je energy. Asi vím, co si uděláme za terraforming tech.
na tundru. Hezké. Construction ship. Přijde mi, že se vůbec jako nerozlejzáme, to naše impérium, že to tady tak, jako, tak nějak divně celý potento. Kde je ještě ten dvojkový minerál? Tady byl ještě tamhle dvojkový minerál. Pojď sem, kamaráde, pojď tady postavit mining station. Tak, na zemi nic, ale šetříme energy kredity, najmeme vědce. Ačkej, postavíme science ship. Tak. A najmeme pak vědce. A... Vydáme se prozkoumávat další systémy, soustavy. OK. Construction project concluded. Super. Teď otázka ještě. Jo, a to je další věc. Oni rozdělili, jakože civilní lodě se stavějí u planety a vojenský lodě, tady máme shipyard, se stavějí právě na té základně u hvězdy. A tady to je shipyard 1, takže když postavíme tohle, tak budeme mít tady shipyard 2, tím pádem můžeme dělat dvě paralelní stavby najednou, nebo výroby. Takže se nám nebude stavit jedna korveta a nebude se čekat zase, až se postaví, aby se mohli stavit další, ale budou se stavit dvě najednou. To je fajn. Tady máme obranu nějakou, tady můžeme stavit jako flotily nějaký dokonce, taky novinka. Je to spousta tady, fakt je toho spousta. Hele, dva energy, dva minerály, to je fajn. A jako nic moc systém, ale jde to. Výborně, takže tohle 80%. Ajajaj, my budeme muset jungle a toxic dense jungle a... Jo, ale otázka je, kam to prdneme. To je ta otázka, víte co? Kam prdneme tu naši hlavní stavbu? Víte, kam jí prdneme? Sem jí prdneme. Protože, no, zabijeme si tím jeden physics, ok, máme tady ale tři další. Zabijeme si tím, nebo takhle. Ten bonus, že tady bude hlavní budova a hlavní budova dává vedlejším políčkům bonusy. Takže tam bude větší produkce na těch políčkách, ale pouze pro minerály, jídlo a energy. Těmhle s těm vědeckým výstupům to bonusy nedává, takže tady tím pádem to jako není úplně výhodný, ale nic lepšího tady není. Leda tady, pak druhý, jenže tady chybí, tady je zase vědecký a tady jsou dva energy. A dál je to všechno zabraný tak nějak. Takže sem postavíme tu hlavní budovu. Dobře. To je paráda. To jsme hezky našli. Pojďme dál, asi sem. A musíme šetřit teďka teda minerály zřejmě. Kde máme ty naše... Leaders. Rekrutuj. Hele, šance na nalezení anomálie 10%, to beru. Tak, a my máme vědecký lodě. Tady. Tak, výborně. Pojď. Construction project concluded. Co jsme postavili? Jo, construction, jo, minerály, dobře. Populace se staví. Potřebujeme, jo, tady je ten bonus. Boom, boom a boom. Jídlo nemá bonus. Jo, má bonus. Food output plus 1. Tak proč to není zelený? Tohle je zelený, protože to má bonus. Sia Putapa, to je guvernér. Guvernérka. A my máme od nějaký bonus pop resources production plus 2%. To je dobrý. Přírodní červí díra. OK. Objevili jsme, co se zdá být přírodně se vyskytující podprostorovým fenoménem na okraji systému Procyon. Asi, budíš.
prostě červí díru jsme objevili přírodní. Kež by to mohlo být nějak, kež by jsme ji mohli nějak stabilizovat, no ono to určitě půjde. Já myslím, že to bude systém cestování taky, že třeba my vynalezneme tech na stabilizování červích děr, co tam bude. Stabilizujeme červí díru, pošlem tam loď a ona se třeba objeví někde tady. Co tohle? Ibanic Whale, wow. Takže jo, naším cílem teďka bude vyrobit kolonizační loď. Kolonizační loď stojí 300. Jo, další věc, sakra, na to jsem zapomněl. Edict. Policies, edicts. Tady je edict. My máme... ještě nemůžu. Až budeme mít. Za 200 influence nám to přidá na 11 let plus 10% rychlost výzkumu. To je super. To je hezký systém. To je hezký systém. Paráda. A můžeme si vybrat Tradition, což je novinka z předchozích DLCček. Taky další. Něco podobného. Ty přemýšlím, kde je něco podobného. V Paradox hrách. V Evropě nebo v Hearts of Iron není něco podobného? Nevím, už fakt nevím. Tak, a já jsem si minule dával, když jsem to hrál teďka, tak jsem si dával Prosperity. Že Prosperity tady má rychlost stavění shipyard, loděnic a stavění budov je 15%, plus 15%. 5%, o 5% to zvyšuje příjem energie a k tomu ty trading hubs, jak jsme se koukali na tom, na té stanici tady, jak můžeme postavit tu budovu tam, tak přidávají ještě jedna energie navíc. Pak tady máme údržba lodí stojí o 10% méně, údržba budov a těch vězných základen stojí o 10% méně a tohle je, že budovy Energy Grid a Energy Nexus nám ještě produkují dva unity, což je docela fajn. A celkově, když to dokončíme, tak to snižuje cenu minerálů toho spotřebitelského zboží, které využívá populace o 20%. A odemkneme jeden tohle ten. Já se ještě podívám, jestli tady náhodou není něco jinýho. Discovery. Survey speed, to je fajn. Research alternatives to máme už. Gain research points. To, když je, jako, jestli se chceme zaměřit na vědu, tak tohle to by mohlo být docela fajn, hele. Zase na druhou stranu. Získej vědecké body rovné s desetině tvého měsíčního příjmu, když objevuješ nebo prozkoumáváš planety. To jsou úžasné popisky, hele. Problém těchto her, jak se rozšiřujou, zvětšujou a přidávají se další a další doplňky, je, že začínají být neskutečně složitý a překombinovaný. Leader experience gained, to jsem nikdy tomu nějak nepřišel na chuť, zisk zkušeností pro ty vůdce. Že to není úplně něco, co můžete taky nějak jako ovlivnit, oni většinou dostanou nějakou vlastnost, jo, a není to něco, jako co byste mohli přímo nějakým způsobem využít, nebo říct si, hele, chci tohle, ne tohle, ale něco prostě oni dostanou, takže to je takový... Uplink miniatur, co Super Macy? Shipyard, building, shipyard, upgrade cost, OK. Claim influence cost, to je válečná, army damage plus 25%, fleet command limit increase, fire rate.
To je dobrý tohle. Expansion, to jsme měli za ty, že jo? Za roboty. Capital buildings, now producing additional unity, starbase influence, ale ono se to změnilo, koukám. Nezměnilo úplně, něco tam je stejný, ale jo, jako změnilo, nezměnilo, no tohle je stejný, třeba tohle to starbase capacity increase by plus 2. A domination, governor, income from tributaries, vazalové, output. Hele, my půjdeme tohle, jako ono je většinou, že ho vezmete všechny, jo, ale v průběhu toho hraní, ale teďka na začátek. Na začátek to asi úplně dobrý. Na začátek je jedině dobrý ten energy output. Co je nejlepší na začátek? Harmony. Populace roste o 25% rychleji. Tohle podporuje obranné války. Budou z nás takový hippizáci, ale... ten růst té populace je skvělej. Na začátek si myslím, že nejlepší tohle. Nebo tohle. Tohle je fakt složitější, než jsem si říkal, protože jsem myslel, že vezmu Prosperity a Nazdar Bazar a teď jsem se tady chtěl podívat trošku víc. A ty bláho, Survey Speed, fine. Space Research Alternatives. Co dostaneme jako první? Fail Risk Anomaly. And Anomaly. Ne, jdeme tohle, to je prostě, jo. Jdeme Harmony. Musíme. Uděláme to na 40 minut, tohle video zhruba. Protáhneme to. Počkej, jak to, že nic neděláš? Začni něco dělat, čeče. Neplatím tě, abys nic nedělal. Kdo nám, vědec, poskočil. Druhá úroveň, super. Tak, kolik máme? 261. Potřebujeme 300, musíme započít stavbu. A tady žádní nepřátelé nejsou. To je už jsem v minulý hře, už jsem tady... Ale anomálie, 5% šance na selhání, to beru. Ne, research. Zkoumej si to sám, hele. Jeď sem. V téhle fázi už jsem našel minimálně 3 nepřátelé, ty krystalické formy, nebo ty améby, ty vesmírné améby. Dřív se zpočátku, když jsem to hrával, úplně jako tu základní hru, tak ty améby, ty améby byly taky jakože neutrální životní formy v tom vesmíru, že prostě si tak proplouvali a nic nedělali. A teďka z nich udělali takový jakože nepřátelé, který musíte porazit, abyste nějak se někam dostali. Mumifikovaný pilot, heleme se, co z toho bude? 60 society, no to je krásný. To jsem potřeboval. Tak, colony ship, díky. A co je tohle z toho? The people of Human Solar Republic are apparently finding some human in the fact that lower forms of made of public record, but potential equals... Aha, nevím. Něco o malých životních formách. Další planeta, Continental! A o velkých, že jsme zatím prostě nikoho nenašli asi. Já upřímně dneska se mi nějak nechce tyhle jejich texty tady překládat. A je to furt dokola to samý. Ale jenom 14-kovej. To je malý poměrně. A blbý. To je hodně blbý. Jako blbý je to v tom, že nevím, kam dám tu naši budovu. Sem ji dám, no, to je jasný, kam jinam, že jo. Sem ji dáme, no. A tady jsou tyhle vypolička. Škoda.
Research concluded. Výborně. Research concluded. Ten hlas toho materialisty je hrozný. A grow speed, to je populace, že jo? Offworld Trading Company, to je Starbase, jo, to je budova na té hvězdní stanici. 200 minerálů a přidávám to 2 energy. OK, to je dobrý, ale já asi dáme asi genome mapping. Monthly unity není špatný, hele. Jestli se na tohle vždycky vytento, tak to dáme. A hlebe se další, vyskoumej to, jsi úspěšný v tom zkoumání těch anomalí. Super, jdi sem. Tady musíme ještě jít, tady bude bomba, až bude taková těžkodobitelná pozice tady, hlavně pozice, ze které není ústupu. Violent Storm, nějaká bouřka tam je, 3 physics jenom. To je tam napevno, super. Tak to beru, když je to tam napevno. Půjdeme takhle zpátky a pak nahoru asi. Hrybanská mlhovina. Počkej, jo, vidíte ty značky? Znamená, že můžu něco upgradeovat tady a můžu něco postavit tady. Takže tady postavíme Jsou i nové budovy, myslím, že monument, ale ten už byl za roboty. Okay, pocit. Postavíme mining network určitě. A jo, tady máme Continental. My výrazně víc preferujeme Continental, prostě čistě Continental. Spokojíme si s tropickým a oceánským světem. Dobrý. A tohle můžeme upgradeovat na tu biolabku. Úplně jako nepotřebujeme asi, ale uděláme to. Jasně. Někdo se přihlásil k odběru. Vítejte, díky. A tady odstraníme nějaký políčko, pravděpodobně na energy. Ne. Physics. Postavíme tam laboratoř. Tak. Dobře, vědec máme level 2, dobře, tohle to je surveynutý, dobře, hele, zapauzujeme to, 42 minut, ježíš, mankote, to je zase dlouhý. Dobře, to je první díl Stellaris Apocalypse, Stellaris 2.0, nového peče a nového DLC za Human Stellar Republic, tak snad to tady nějak poválčíme a pořešíme líp než za roboty a za kirlianský dominium, i když to nebylo úplně špatný za kirliany, akorát jsme pak zjistili, že naše skvělá, já nevím, 5000 flotila nemá proti 18000 flotilám moc šanci. A tak jsme trošku zaspali taky za ně. Hlavně nezaspat, no, což se snadno řekne, ale už hůř se to dělá. Každopádně tohle je pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho nového DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.